Dneska máme krásný den, je sluníčko. Tady je taková pěkná vesnička. Nebo vesnička, ještě nevím jaká bude, ale okolí je krásný. Jsou koně. A já včera asi o 2 hodin jsem pohajkoval s mým psem Danielem. Jsme se potkali tam v takovém kopečku, kde jsme se vlastně mohli domluvit. Jsme přešli na německou angličtinu a českou angličtinu, takže jsme se nějak jako domluvili. Dneska jsme se zase potkali, protože jsme spali kousek od sebe, tak jsme si dali vědět, kde jsme, vyměnili jsme si WhatsApp a teď jsme šli zase spolu. Ale on jde jinou trasu, takže jsme se zase rozdělili. A možná, že se ještě dneska večer potkáme, protože zase končíme přibližně na podobném místě, tak uvidíme. A jinak asi nic zvláštního se nedělo. Všude jsou tady klíšťata, je mraky klíšťat. No a já tady jdu najít nějakou hospodu. Prostě bylo možná docela o tom pochybu, že je všední den, takže všude mrtvo. Tak uvidíme, jdu na to. Tak dnes je takový hodně pohodovej, že jsem musel ještě chvilku pracovat z telefonu, což není úplně jako ideální. Takže mi to moc nešlo samozřejmě. Vždycky jsem to řešil někde jako na pařezu a podobně. No, stavil jsem se... teď nevím název té vesnice. Nevím. No, to je, stavil jsem se prostě na oběd, dal jsem si koprovku. Dal jsem si tam kofolu ještě a pak jsem šel dál. Narazil jsem na takovou pěknou cukrárnu, takže jsem si dal za kopečky zmrzliny ještě. No a pak do toho ta práce, tak říkám, že dneska bude prostě pohodovej den. Sluníčko, fouká trošku vítr, což je vlastně docela dobrá kombinace, je to příjemný. Takže dneska jsem tak jako v pítku. Říkal jsem, že pak stejně, když jsem do toho šlápnul, tak jsem nahnal docela dost kilometrů, takže už jsem to nějakým 15. což teda jako na tenhle čas je dost málo. Ale čekal jsem, že to bude vlastně ještě horší. No, tak mi už to dneska nebudu honit. Dneska bude takové jako... Rád bych se dostal na ten průměr, aby mi nekles z těch 23. Prostě měl takový jako nultej den, kdy si neudělám žádný náskok. Ale vlastně každý den bych si chtěl dát trošku fóra, abych si ten konec pak mohl trošku víc užívat. Protože v těch beskydech to asi bude náročnější. A už to asi už je tak nějak třeba třetí čtvrtiny, nebych to chtěl asi možná lehčejc. A nebo i kdyby ne, tak prostě chci tam tu rezervu, takže bych rád jako udělal nějaký kilometry navíc. No a to dneska asi neměl. A to je kdy nebude dál. Tak teďko mě čeká výstup na vrchol Jedlová. Z toho místa, kde jsem, je to ještě asi 150 metrů převýšení. Takže teď si asi trošku máknu. No, tak se ještě napiju a razím nahoru. Tak, první půlka asi za 11 minut a takovýhle krásný výhled je odměna. Tak ještě jednou tolik zhruba a jsem tam. Ale konec byl výživnej. Chuj. Tak jdu na to.
Tak za dalších 18 minut jsem nahoře. A jsem úplně vyřízený. Spál jsem asi všechen glykogen, co jsem měl, takže se jdu najíst, napít. Hospoda je tady samozřejmě zavřená, ta má asi do 5 a je 6. Tak já mám smůlu, nějaký vysílač. No, ještě se půjdu podívat na ten výhled. Když jsem se sem vyškrábal, ale to je hezký. Tak jo, na to. Straha, padající námraza. Já to riskuju. Pardon, ale je zavřená, takže ten dojem to trochu kazí. Bylo by to asi lepší, kdybych si tady dal kofolu. Jsem docela jako unavenej, takže bych si ji fakt dal. No, tak teďkon přejdu zase dolů. Pokračuju ještě asi kilometr a půl, nevím, do nějakého přístřešku. Se podívám, jestli je to tak nějak jako vhodný na spaní. Jo, tak to tam asi zabalím, když ne, tak ještě pojdu tam v lesa, No tak přístřešek je fajn, na spaní je to akorát, já se tam vejdu na levici úplně přesně. Nevím, jestli by na mě nepršelo teda tady, když budu na té levici, ale kdyby začalo jako jo, nějak pršet, tak se asi můžu přesunout na ten stůl. A tam pršet nebude, no. Ale mám tady s tím jako jeden docela zásadní problém. To je jako tohle. To je prostě smyťák. Tady jsou fakt jako dobytkové. To je příšerný. Člověk by řekl, že už když někdo umí udělat římskou svíci, že jako nebyl takový prase, nenechá tam petku třeba. Bez toho udělal někdo jiný. Nevím, jako to je hnus. No, takže tak. No a není to lepší aspoň takhle. To je úplně perfektní, ale aspoň jsem ochoten v tomhle spát. Obětoval jsem na to dva svý ziploky. Doufám, že mi pak nebudou chybět. Ale aspoň ten, kdo přijde po mně, si neřekne, že je to tady hnus. Takže jsem třeba někomu zlepšil. Tak. Tak, spaní mám připravený. No a teď jenom doufám, že z té lavičky nespadnu, jak to bude prdel. Uvidíme, snad ne. Většinou se převaluju tak jako jenom na místě, tak...
A zastaň tak pálička. Tak ještě jsem povečeřel kuře na paprice a teď vařím čaj. Takže si dám takovou pohodičku dneska, mám čas. Takže dám čajík, budu mohl spát. Tak a pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mi like a nezapomeňte si přihlásit odběr mého kanálu, ať vám neutečou moje další videa ze stezky. No a ještě bych vás poprosil o jednu věc. Mojí cestou jsem se rozhodl podpořit nadační fond Nezávodím pomáhám. Tak pokud můžete, budu moc rád, pokud přispějete alespoň malou částkou. No a pokud přispět nemůžete nebo nechcete, tak aspoň sdílejte web na adrese stezka.vaclavpavlu.cz. Vše najdete v popisku videa. Díky, mějte se.